Vítám u dalšího pekoupenku. Když jsem se před chvíli díval, tak tam ještě Team of the Week nebyl, tak si to podívám, třeba už tam bude. No a dnes se tady bude opět Team of the Week pekoupenek a už tady je, takže 87 Eriksen, 85 Sané, 85 Douglas Costa, 83 Tovan, 81 Pavlenka, takže z naší strany hratelná premiér jsou tady dva velký místy, takže prosím, Sané nebo Eriksen, jednoho z nich. Chápu, že to asi nebude na začátku a taky se budu snažit být, jak jste si přáli, pozitivní, takže se budu radovat z každého silver hráče. Nebojte. Máme tady první balíček. Tady samozřejmě nečekám nic. A je to Luke Bakio, tak jako zase tak špatný to není. Na to, že tam byl garantovaný silver hráč, takže díky EA. Nevadí, toto si na začátek docela cením. Upřímně. My se podíváme tady na druhý pack tohoto pack openingu. Nečekám, že něco padne. A to není špatné, aspoň 77, tak tento pack opening nezačal špatně, padl nám Lang na úvod. Další balíček je tady. Tady zase nic nečekám, prostě padnou nám tři hráči. Ale 70 plus, takže šance je malá. To říkám, no, nevadí. No a dámy a pánové, teď dva velice důležité peky. V tom prvním budou zase jenom ty gold hráči, ale v tom dalším bude garantovaný elite hráč. Takže aspoň můžu říct, že mi v tomhle pack openingu padl elite hráč. Haha. Jdeme na to. Tady opět nic nečekám. Opět nic, ale tady... Tady si nám nepadne elita, tak už jsme... Tak asi, tak to asi znamená, ať tu hru už nehraje. Každopádně, prosím, dej mi aspoň někoho, kdo stojí víc než 300k. Prosím. Ne, ty vole, jej, to si už děláte srandu. Já fakt nemůžu mít větší smůlu. No ty vole. Já vás tady vítám u dalšího peku, tentokrát nám padne jeden hráč a AS Dream. No a následně se podíváme na Team of the Week pack. A je to Santon. Santon, tak to nevadí, tady se nedá nic čekat. AS Dream nemá dobrý tým, jakoby v hifi, takže tak. No a teď se podíváme na jeden Team of the Week pack. Já doufám, že tady to bude o něco úspěšnější a bude tam u toho ještě jeden velký balíček, tak pojď. Něco dobrýho. Tak to je nic moc, ale dobře. Tak pojď, tyko, je tam šance velká. Prosím, EA, něco dobrýho. 50 genců, 5 pointů, 5 týmových pointů, 25k a... Ježišmarja, no dobře. Dobře, nebudem se stěžovat, ještě máme hodně šancí něco peknout. Nějaký daily activity spec, který mi EA jen tak dal, jsem zvědavý, co v něm bude. Takže nebyl tady žádný dobrý hráč, ale i tak se to cení od EA a další, co? Nechápu moc, co to je, ale díky EA. No tak, sice nám ani z jednoho peku nic nepadlo, ale i tak EA děkuju. A vidím, že ve storu něco novýho. Ikony, no tak, to je nádhera. Takže mám tady další Team of the Week pack. Uvidíme, co tam dneska padne. Tak to je dobrý, Tomkins, tak to není vůbec špatný. Tak to jsem ani nečekal upřímně, tak ten opening zatím není vůbec špatný. Byť teda ty statistiky jsou bídný, tak ale mohl by se alespoň nějakou stovku prodávat potom. Uvidíme, každopádně EA díky tohle tlaveru. Mám tady další balíček, vidíme, co padne teď. Minule padl Tomkins, to vůbec nebylo špatný, takže teďko čekám nějakýho silvera. No jo, ale nevadí. Pak je tady. Uvidíme, co se v něm skrývá. Ale nečekám opět nic velkýho. Balde! Tak tenhle ten pack opening je zatím hodně úspěšný, byť nám nepadl žádný walkout, tak tohle to je hodně dobrý. 96, 77 shooting. Ten by mohl něco stát. Prosím jej, děkuju. No a teď možná udělám tu největší chybu. A to
že vyplatit vám všech svých 5000 diamantů, který dá se říct skoro celou tuto fifu, ten měsíc spořen za tento pack. Je možný, že nám padne ikona, ale je tam malá šance, padne nám tam i hráč, takže aspoň něco máme jistý. Prosím, je něco dobrýho. Prosím. A ježíš Maria. Naldo, aspoň Naldo, ale zase nejmíň 25 pointů nám mohlo padnout a padlo nám 25, což je nejmíň, co mohlo padnout. No nevím, no, kouknu se, kolik stojí Naldo. A pak vám řeknu, jestli se to vůbec vyplatilo. On stojí milion, tak to je super. On stojí milion. Tak to je fakt bezvadný. Naldo, kámo, tak jo, takže zase tak neúspěšný ten pack opening nebyl. Padl nám hráč za milion koinů, takže mám aspoň něco do názvu videa. Díky EA. No i přesto, že nám padl už hráč za milion, tento pack opening nekončí, stále nám může padnout něco dobrého. No a šance i v tomto kampaň packu, i když je velice malá. A samozřejmě tu nic nebylo, každopádně. Tady už bude o dost větší. Toto je balíček, kde nám padne 10 hráčů 70+. Tak jí, dejte mi aspoň jednoho hráče, který stojí okolo 100k, prosím. Čím začneme? 70, 70, 70, hej, to si děláte srandu? 71, 71, no tak to je špatný, tam nic nebude. Tam nic nebude, bohužel, 77. Ach jo, jej, čekal bych na něco lepšího, ale dobře. Boži, to si ze mě děláte prdel. Já jeden pek nenatáčím a nám padne Marcial. Já jeden pek nenatáčím a ten nám tam úplně geniálně zapadá, takže prodám nebo dám do týmu. Takže těšte se na další video. Takže mám tady profit nejméně milion. V tomto pack openingu už po druhý. Takže super. Díky moc. Jej. Další pack, tentokrát je to velice důležitý pack. Doufám, že nám padne něco dobrýho. Prosím, EA. Jako já už měl takový pack dobrý, takže já už nemám skoro co vybírat, ale mohl by někdo padnout. Kazorla, hej, tenhle pack opening je hodně úspěšný, díky. Další pack je tady. Už fakt nic nečekám, padlo nám hodně těch dobrých hráčů. No to snad děláte srandu. Nám padlo Lozano. Hoši, nevím, že to je Lozano. Ale hlavně. Teď zkoukejte. Napadnou další tři hráči. Už fakt moc nečekám. To se dalo čekat. Nevadí. Dnešní poslední pack, upřímně po tom, co nám dneska padlo, už fakt nečekám, že nám něco padne. Tak vám jej děkuju. Takže mám tady další jeden balíček, Team of Week. Už fakt nic nečekám, padlo nám to fakt hodně. Ale když něco padne, tak si to být nebudu. No tak to beru, aspoň gold. Poslední dva balíčky plus pak bude Team of Week pack a v tom budeme mít garantovanýho elite hráče. Teď si dáme tyto dva malý pack a pak ještě jeden malý a pak elite Team of Week player, takhle. Pojď. O, nevadí. Dalo se to čekat, ale tady už něco čekám. Tady už něco čekám, pojďme. Znovu balde, bohužel znovu balde, nevadí. Takže poslední pack je tady a pak už se vrhneme na ten nejdůležitější pack na závěr. Dobrý, to beru, Silvestra není zas tak špatný. Teď se vrhneme na ten nejlepší pack. V tento týmu bych normálně neotvíral tento pack, ale jelikož máme garantovanýho jakoby elite hráče, jelikož ty prvních pět už máme a tady nám padne hráč, který ještě nemáme, tak je tady šance 4 ku 2 na to, že padne dobrý hráč, jeden z těch prvních čtyř, prosím. A nejlíp z té první řady, prosím. EA. Dejte mi ho, prosím, Saného nebo někoho takového, prosím. Ne. College jury, ne. Sakra. Takže to bylo pro tento pack opening všechno. A já se s vámi loučím a u dalšího videa.